Česká příroda dlouhodobě trpí stále větším suchem a to má pro ní závažné následky. I přesto kvůli předmívání nádobí vyplýtváme takové množství vody, které by za rok naplnilo Černé jezero. Tak dost, začněme šetřit vodou. Účinné složení Finish zvládne i ty nejodolnější nečistoty a vaše nádobí bude dokonale zářivé a čisté i bez předmívání. Finish Quantum Ultimate.